mně osobně se nestřílelo úplně dobře dneska, nefungovalo to, co bych potřeboval, takže tím to bylo. Tak závod tohoto typu je pro mě velká zkušenost, protože de facto dá se říct, že to byla olympiáda. Jo? Bylo tady údajně 6000 sportovců, takže závod to byl velký, nicméně moje výsledky neodpovídaly tomu, co jsme měli natrénováno. 117 je opravdu málo. Při tom předposledním terči mi přeletěl nějaký hmyz přes vlastně šínu, kde zaměřujeme. V momentě, kdy jsem zavolal a oči mi skočili teda na ten pohybující se hmyz a chybil jsem terč a pak mě čekal přechod na zpětky na jedničku a už ta koncentrace, když jedete, prostě víte, že na to teoreticky máte to dokončit, tak už to spadlo a chybil jsem i poslední, jo, protože jsem se nestihl na uklidnit se z té jisté naštvanosti a chybil jsem, ale to už vlastně asi nic neřešilo. No. No, najednou nesedí flinta v rukách, v rameni, člověk zkouší jinak zakládat, jinam dává oči na výlet, aby zachytil ten terč a je tam hodně možností, které lze změnit, ale když člověk neobjeví zrovna tu variantu nejvíc vyhovující, tak pak se může dostat do těch problémů. No. Myslím, že organizačně to měli dobře zvládnutý zatím, co jsme teda my pocítili na vlastní kůži a tady na střelnici taky to nemělo jako nějakou velkou chybu a de facto jsem se cítil tak, jak na olympiádě. Kdybych to bral z pohledu turisty, tak měli to perfektně zmáknutý. Není co tomu vyčíst. Jo. Údajně jsme byli pod ochranou 25 tisíců policistů, takže to bylo asi nejbezpečnější místo na světě v tomhle termínu. Nicméně, jako, když to beru z pohledu sportovce, tak odjíždím domů mírně zklamaný z výsledků a z umístění.